každý park se dělá právě pro občany a je z něj důležité, že tady byli, že někdo přišel a že je vidět, že ten zájem je, že jim to není jednak. Jo? A tady byla snaha do radnice do toho dostat lidi místní, aby to bylo pro jejich přání, pro jejich užívání naladěné. A já jsem ráda, že přišli a bylo vidět, že tady byly maminky s dětma, který semka často chodí, že proto je to zajímá. Zajímá je hlavně prostory dětského hřiště, který tady bude a co tam bude, jak se tady může hrát malým dětem. A pak tady byla druhá skupina lidí a to byly starší věkové kategorie, který zase touží potom, aby to bylo klidové místo. A protože tady ten park byl dřív hřbitovem a je to z toho pocitu už aj, když vidíte ty řady stromů, cítit, že ten hřbitov tady byl, tak my jsme k tomu tak přistupovali, že ten prostor má potenciál být i klidové místo, i vedle toho dětského hřiště. A rádi bychom, aby to bylo spíš jako taková pobytová zahrada, než aby to byl park. Tak, aby jsme neudělali přišlapy a chyby, tak už jsme měli jednu veřejnou debatu na začátku roku, abychom zjistili, co si přejou občané v této lokalitě. Ten názor byl, že park má zůstat takový, jaký je, má být jenom upraven, revitalizován, jenom stromy, které jsou nemocné a v podstatě nic, nějaké větší zásahy by se i s ohledem na pietu tohoto místa neměly dělat. My s tím souhlasíme a nyní je potřeba najít nějaký konsenzus, jak bude vypadat park ve finální podobě. A protože nechceme, aby to místo bylo nebezpečné, proto odstraňujeme stromy, které jsou tmavé, které to místo znepřehledňují. Budeme ten prostor čistit, bude to místo zřetelně viditelnější, ale chceme, aby to bylo barevnější místo. Chceme, aby tady byly stromy, které kvetou, které jsou spíš malokorony, aby měly výrazné nasazení na jaře do květu. Budou to i magnolie, budou tady muchovníky a budou to stromy, které na podzim vybarví. Jo? Takže to místo se bude měnit. To je náš cíl a naše představa, jak to bude. Podzim tohoto roku měly být vypsány dotační tituly na veřejnou zeleň a proto bychom rádi této dotace využili. To znamená, že parkové úpravy by měly proběhnout v příštím roce.